tam nová silnice, včera nebyla. Máme tady vlastně sraz internetového, především internetového klubu Porsche 108.cz. Je to vlastně celorepublikový sraz, máme tady účastníků už z Ameriky v sídlem teda, máme tady z jednoho Slováka. A postupně se tady budeme sjíždět, možná přijdou nějaký Poláci. O 11:30 vlastně pokračuje program dalším srazem, je to vlastně odjezd na Doličen nad Sázavou a pak tam máme nějakou orientační okružní jízdu, soutěžně zábavní úkoly a pak vlastně závěr máme v kempu na Stvořidlech, tam máme takový zlatý hřeb dne, kdy vlastně budeme pořádat pokus o vměstnání maximálního počtu osob do vozu Porsche 924, takže účastníci nám samozřejmě taky tipujou, kolik se nás tam vejde, takže to tam bude jako zlatý hřeb. Pak budeme vyhlašovat samozřejmě výsledky soutěžních jízd, těch úkolových jízd, nejmladší, nejstarší účastník srazu a tak dál. Zatím jsou tady dvě Porsche 356, ty jsou samozřejmě nejstarší. Kolega by vám přímo mohl říct i rok, je to nějaký 60. léta. Tak ty jsme dokonce na srazu nikdy neměli, ale letos máme dvě. A jinak samozřejmě ta replika Spydera, a to už to vlastně novější, jinak to je samozřejmě z 50. let, takže asi takhle. Jarní sraz máme vždycky nějaké automuzeum, nějakou takovou zajímavost. Letní máme tuhletu naší akci, co jsem vám říkal před chvílí. A podzimní srazy děláme, vždycky máme pronajaté nějaké letiště, takže tam děláme sprinty. S časomírou měříme, takže i tu rychlost, na tu si kdo chce, tak přijde vlastně na svý. A s běžným vozem Porsche, i když jsou to ty čtyřválce, tak 220 km. Tam to začíná a samozřejmě ty 911. Až po ty nejnovější typy, tam přes 300 km není problém.